Bažantnice ještě žije. Populární akce, která se stala už neodmyslitelnou součástí bělohradského kulturního léta. Každoročně pořádaný cyklus vystoupení vznikl jako vzpomínka na legendární restauraci a její hudební minulost. Letos Bažantnice žila od pátku 30. července do neděle 1. srpna. Třídenní kulturní maraton vyvrcholil v neděli dechovkovým odpolednem. Letos jsme tady přivítali hned tři události a to v pátek nám to zahájilo divadlo 6 v tom. Účast byla hojná, myslím si, že lidé právě po té větší kulturní pauze, která byla způsobená bohužel dobou, měli skutečně hlad a těšili se. Dále jsme pokračovali kapelou Queen, která nám tady vystoupila v sobotu a to si myslím, že se skutečně podařilo, počasí nám přálo. No a dnes jsme tady na dechovkovém odpolední, kde nám zahrají kapely Krakonoška, Švitorka a Táboranka. Právě teď hraje Táboranka a účast opět hojná, i když počasí nám ten poslední den přece je nepřálo. Nemčejte se, kaso mladá, užívejte svobody, až se jednou odženíte, nesmíte do hospody. Se jednou oženíte a nesmíte do hospody. Kdyby ty muziky nebyly, tak už se dneska měl přivřili. U každé růžovou zahradu chodil bych s rukama dozadu, ale že pěkně vyhrál. Asi největším tahákem celé akce byl koncert skupiny Prague Queen. Frontmanem skupiny, která se skládá ze špičkových profesionálních muzikantů, je Jaroslav Břeský. Díky strhujícímu výkonu byli diváci vtaženi do doby, kdy skupina Queen vyprodávala stadiony po celém světě. One mission, one heart, one song. Byla atmosféra dokonalá, tak i v Bažantnici měli kvíni své předskokany. Hudební skupina Golf z Jičína dokonale naladila publikum na vrchol večera. Účast diváků jen potvrdila, že letošní ročník se opět vydařil na jedničku. A vy, kdo jste nemohli přijít, nezoufejte. Můžete navštívit některou z dalších akcí, které pro vás Městské kulturní středisko v Lázních Bělohradě pravidelně připravuje. V měsíci srpnu nás čeká ještě několik událostí. Z těch nejvýznamnějších nám zahraje kapela Alkehol, David Koller k nám přijede a po dlouhé době zde přivítáme i několikrát letní kino, kde se můžete těšit jak na horor, tak na komedii a ke konci léta pro děti jsme připravili pohádku Tři bratři.